Zdravím všechny u svého druhého pokusu u hry Home Behind. Uvidíme, jestli se mi dneska podaří přežít déle než minule. Jelikož jsem se to pokoušel nahrávat již jednou a byl tam nějaký problém při loadování, tak teďka, jenom abyste věděli, si vybírám zloděje. A předtím, než hru odťuknu, tak to zapauzuju a budu doufat, že se mi to nalouduje, protože to vypadá, že se hře nějak nelíbí to nahrávání při loadu. OK, takže teď to pauznem. Aha, takže to zastavím a potom to tam budeme znova. OK, takže by to mělo být zpět. Tak tentokrát to bylo podstatně lepší. tak, vítr. Čup. Dig. Empty bottle, inspect. Co jsme našli? Aha. Tak ho pohřbíme. OK. Naekvipujeme. Napijem se. Rýže. Papu. Co? Rýže dává jenom plus 2? OK. Tak, že si trošku zvedneme životy. A dáme ještě agilitu, jelikož my jsme jdeme po agilitě. A dáme životy nebo resist? Asi zkusíme první resist. Tak a můžeme jít do toho. OK. Je, to jsem odťuknul. Dobré, to se dalo. Tak, vodička, napijeme se do plného. Naplníme. Tak a zkusíme si zarybařit. A krocinál. 63%, no, dobré. Ještě dopijem, když už mi to zase ubylo. Tak. Hele, jablíčka. Tak se najíme do plného. Zkusíme nazbírat nějaké jabka. Krucinál. Cože? Ty vole, jednou se mi to podaří. OK, zkusíme nějaký dřevo. Oh, skvěle. Dobře, jdeme dále. Hele, mrtvolka. No. 36%, nic moc. Minus 50, wow.
No, tak aspoň jsme si to spravili tím, že jsme ho pohřbili. Teda jako pohřbili, no. Mrtvola furt tady. Cut down. Do kelu. To je bordel. Jak to tam máme? Zvětšení kapacity. Třeba styk. Styk vyrobíme ze dvou dřev. Kitchenwares. Uf. Workshop. OK. Uděláme si nějaký lana. Neuděláme, protože máme jet. Ježišmarja, ty strašný. Já nemám vůbec nic. OK, no. Pojíme aspoň rybičku. Můžu i tu menší. OK, něco na výměnu. Za lizard skewer. Ježiš, 25 jídla, ne, děkuju, nechci. Asi sejmu. Balance, damage, accuracy, balance. Ježíš. Kdyby kurňa... mi dala. OK, to je dobré. Sorry, baba. Hele, další mrtvolka. Ty vole, já mám hodně špatnou náladu. Tak tady asi maso nenařežeme. OK. No, bez masa. Kurňa, já se ani netrefím. Klikám, klikám, jestli tam náhodou není něco schovaného. Jablčka. Tak se najíme. OK. Nějaké jablíčka nazbírat? No, super. Super. Podaří se mi drevo? Kurňa. Už by tady mělo být další mrtvola. Krucinál, těch je tady. Dig. Nic. Oh, bože. No dobré, no, zkusíme to. 50, fuj.
aspoň když ji pohřbíme, tak se dostaneme skoro na stejný. Co tam je? Pry open. Aha. Počkat, já teďka... A jo, takhle. Ale pokažené. Jídlo, ne? Zelené, ne, není to pokažené, wow. Rustit. Tak popapáme jablíčka. Ty nám přidají vodu i. Aha, a teďka bych si mohl udělat tu hůl. Že? Okay. A co tam bylo? Kitchenwares, butcher's knife, wood, rope. Jo, vlastně já si můžu dělat rope, že jo, kde to je? Tady. Šup. Hele, já mám 4 body. Žádné skilly ještě. OK. Aspoň ušetříme místo. Si už by to chtělo najít nějaké... Pass through nebo cut. Uh, 40%. Jo, super, podařilo se. Rest, aha. Trade. 2 za custard. To je úplně super, výborné. Ale já mám jenom jednoho. Počkat, nemám možnost. Ten kámen, ten můžu udělat. OK. Hele, ono se mi zvyšuje i to, i nosnost. Jsem nevěděl. To je metal, aha. Dřevo. Speed, OK. Jenom to dřevo. To nemám, no. Napijem. Byl je hodně žíznivý.
Tak nic, no. Půjdem dál, zabíjet ho nebudem. Protože by se nám hodně snížila nálada. Ale nějaký stopy, aha. S ní nejde kecat? To je bordel. A hele, město. Konečně. Co to je? At least I never moved to the city, I heard those places. To je dobré. Nikdy nepři, nikdy se ne do města, hlavně, že je tady. Ne. Nic. Okay. Jednu velkou rybu za roasted insect. Ne. Děkuji. A jdeme dovnitř. Enter. Trade. To by bylo fajn, ale já nemám žádné železo. Tady je míska rýže. Spy? Okay. Steel rice. Rest. A kurně, já jsem ale rest nepotřeboval, že jo? No a to nevadí. Spy? Nic? Jumpnem? Taky ne? Tak ještě jedno? No, super. Zase rybu za maso? No. Ne, díky. Bojovat nebudem. Ne, nechcu. Dvě jablka za misku rýže, zavařenou misku rýže. Já už jablka nemám. Já už jsem jablka snědl všechny. OK. Rotten junk. OK. Uf, kurně, já už jsem zase hladový jak... Děkuji, ne... A? Talk. A? Village Elder? Chief? Jo, zase vlci. Měl něco na výměnu. Herbal powder za... Ale já herbal powder nemůžu udělat. Nebo můžu? Jo, můžu. Za železo, a železo nemám, takže vyměníme za železo. Trade. Jo, super. Já mám další kantín? Wow, to jsem nevěděl. Já jsem ji asi ukradl. Tak se napijem, protože už máme zase řízení. Super. Aha, dirty water, seš špatné vody,
těma uděláme. OK. Tam bylo něco, co jsem potřeboval se železem. Kitchenware. Já to zase nemám dřevo. Zase dřevo. Železo, dřevo, kurňa. Všecko chce železo, všechno chce dřevo. Ten nechcu. Hele, mám zase. OK, dáme zase agilitu, jednu sílu a skilly. Co dáme? Rage plus 10, combo plus 10 nebo recovery mood. Jo, dáme rychlejší. Na dvě místě, OK. Ne, kurňa maso do prdele. Do kelu. Zrovna teďka muselo začít. Kurňa. Zrovna teď do prdele. Ale ne proto. Fuj. OK, ještě něco tady je? Tady je něco. Abandoned house. OK, zkusíme. Okay. Nothing. Okay, ještě něco tady je? Je tam něco. Okay, co se dá dělat? Balance, jo. Wow, ten... Ta liška je kurva silná, vole. Wow. Aspoň trošku vylečit. A... Děláme to z nějaký lana. Mám kamen? Jo, mám tam. OK. Co je? Potato. Popojíme potato. Popojíme tohle. Kurňa, to... Do kelu. To je s nimi ještě aj zelí. OK. To měl být abandoned. Opuštěný. OK. Co to je? Rice.
za rybku. Nechci, děkuji. Za dva skiver za... Nechci. Ah, super. Odpočíneme si. Protože kurňa to bolelo. Zas ty vole. A to je Wolf Pub. No, tak to by šlo. A tam je voda, super. Potom ještě odpočineme si. Search. Ale ne, to je jenom nahledání. To si jako nemůžu nalít vodu. Kurňa, to je bordel. To ještě pokračuje dále. Each level, no to já vím. Tři dřeva. Já mám jenom jedno dřevo. Cancel. Ale mám dost toho. A je tady spánek. Jdeme do něho. Co tam je? To je... Damage, balance, zkusíme damage. A level up, super. Počineme si. No, už bych kurňa mohl dostat nějakou vodu někde do prdele. Dva skivry. Dva roasty blizzardy. Dáme si blizzardy. Jo, vlastně level postoupil. Co dáme? Fit. Agility. OK. Ještě něco tu někde je? Není. A to je další pokračování ještě, ty vole. Maso. Pry open, aha. Super. To bylo žrádla. Boiled egg. Baked potato. Dobrý no, ale už mám 47 ze 70. Dobré no. Wow. Roasted fish, fish. Roasted sardine. Boiled egg. Taky pojíme. No tady jsou ještě věci. Za rožkem.
Super, no, to bylo skvělý, ale chtělo by to tu vodu. A tak by to chtělo, ať se mi hra neseká, kurňa. Nelíbí se jí to nahrávání. Zelí. Jump. Okay. Vlk, kurňa. A ten vypadá hodně nepříjemný. No, já chci zaútočit dřív, než bude rest. Do prdele. Hajzle. Travnej. Lehni teď, děvko. Ty vole. Fuj. No to je water, no jasně, já chci taky vodu. Kela. Surprise. No to je. To je úplně super. Rotten junk. No. Další rotten junk. Ale kurňa, kde je voda? Okay. Já chci vodu. Co to je? Bread za vanilla coffee. No. Já nemám. Ty vole, já už mám jenom tak málo. Je, jablko. Aspoň trošku vody. Můžu ještě restnout. Máš něco? Nějakou vodu? Nemám, nemám. Wow, okay, to asi nepůjde. Ty vole, kde je nějaká voda, kurňa? Další vlk. Ty vole. Co to je? Trauma, super. Wow.
úplně skvělé, všecko, ale já nemám žádnou vodu. Roasted fish. Pojím, co se dá. Baked potato. A... a za chvilku umřu. A to jsem... OK, zkusíme vyrobit... Nemám. No, další. Ježišmarja, další vlk. Tak. Tak to je konec. A ještě... Fuj. Ještě tady... No tak... Dělej! Žiju ještě! No. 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 Ty vole! Rip, no to... To je super, rip, no. A skončil jsem. To je v prdeli. Fail. Die. 6 dnů jsem přežil. Ani si nepamatuju, kolik to bylo minule, ale myslím, že to bylo taky tak nějak 6. Super hustá smůla na vodu. Ach bože, no nic no, tak jo, já vám děkuju za pozornost a při příštím se snad dostaneme někam dále.